jmenuji se Ivo Svoboda, jsem rodák z Heřpic, narozený 17.8.59, tudíž už jsem pamětník. A lidas, co si tady z obce pamatuju taky. Moje matka pochází ze Slovenska, narodila se v Sečovcích 11. dubna 1936. Prožila celý mládí, prožila vlastně tady v Heřpicích, vdala se k nám do Heřpic. Otec mě byl Moravák, bohužel ve 72. roku zemřel, ve 44 letech. Došli jsme ze školy a místo, aby jsme se učili, tak kabela šla do kóta a my jsme šli ven. A celý den nebo celý odpoledne jsme probíhali po přírodě, po lesách. Dělali jsme stopovačky, byly boje mezi náma, mezi horním koncem, dolním koncem. Vyrůstali jsme na Winnetouových filmech, jo? Tak jsme se vžili do role indiánů a kovbojů. Jedna část obce byla indiáni, druzí kovboji. A už jsme válčili mezi sebou. Obyčejně to dopadlo tak, že horňáky nebo horní konec jsme vždycky zahnali až, jak se říká, ke mlénu nebo až na horizont. Vždycky prohráli. Od jara do podzimu, vlastně, když bylo pěkně, tak jsme to trávili na hřišťu a po případě teda v zimě jsme jezdili na lyže nebo na bruslec. Hodně jsme chodívali jako pozorovat zvěř do lesa. To bylo teda jako zajímavé. Když byl sníh, tak vlastně podle stop se dalo zjistit, kde se co pohybuje a tak dále. Takže jsme měli přehled, dá se říct, tak o všeckém. Jako. Na rybníku jsme strávili všecko svoje mládí, vlastně, protože jak se rozjařilo trošku, tak jsme tam byli pořád. Do hodin na koupaliště jsme nechodili, jedně přírodní koupání, to znamená jalová, rybník. Tam jsme trávili celý leta vlastně. No. A skončilo to až v 90. letech někdy. No. Když jsem chodil tady na tuto školu, tak velice rád vzpomínám na řídícího učitele pana Koukala. A za nás, vlastně my jsme šli do první třídy v 66. roku a on šel zrovna do důchodu. Ještě nás měl, myslím tak rok, no a potom šel do důchodu. No a na něho vzpomínám velice rád, protože on jako dokázal potavě vykládat o všechno, co nás zajímalo, o včelkách, o práci, jako o zálíbách, nebo jak bych to řekl, o koníčkách, jako pracovních a tak dál. Jo, velice se mě to líbilo. Potom tady nastoupila paní učitelka Božena Schneiderová, ta byla ze Slavkova, byla to už tehdy, to byla jako starší paní. A ta nás učila, vlastně dá se říct, ze všech předmětů. Tehdy to nebylo tak, jak dneska, že na každý předmět byl učitel. Jako tehdy učili všecko, že dá se říct. Bývalý ředitel školy, pan Koukal, tak ten byl teda velice nezajícený člověk tady do tohoto, tak nám o té historii vykládal, co tady bylo, jak se žilo a tak dál. A navazoval na knížku učitela Emila Pátka, který v roce 1928 napsal knížku Obec Heřpice, tuším se jmenovala. No a tak tam je to popisované všecko, jaký tady byly zvyky, jak se lidi odívali, jak žili, co se jedlo a tak dál. No a postupem na to právě jako pan učitel Koukal navazoval. Ten mě vlastně podpořil zájem o tu historii obce. A další věc, náš soused, pan Dostál, byl amatérský archeolog a on dělal výzkum v Konůvkách. Jo, to byla dědinka tady kousek od Heřpic. A on tam chodil na výzkum s paní doktorkou Šaurovou, která byla archeoložka. S manželem tam prováděli výzkum a on tam chodil za něm a tak vždycky mě vykládal o těch Konůvkách, co bylo a tak dále. A ten vlastně u mě podpořil vlastně tady tu historii, jako ten zájem o tu historii obce a okolí.
Po ukončení základní školy jsem nastoupil na učiliště do UP Rosinov jako stolařinu. A shodou okolností tam byl mistr, který byl zaměřený na stejné koníček, které jsem měl já. Jo? Prostě mě zajímaly zbraně, válka, tyhle ty věci, co se týká militárií, ale celkově jako od napoleonské doby až po moderní dobu vlastně. A tak jsme se, jako dá se říct, přátelili a ten na základě mých jako informací a tak dále, co jsem mu řekl, tak mě seznámil s partou z Výškova, která prováděla vykopávky sestřelených letadel za druhé světové války a zjišťovali vlastně jména posádek. Mě to zajímalo, tady toto, tak jsem se s nima chtěl jako spojit. Na návaznosti na tohle jsem jim řekl, že u nás tady na obci spadly dvě letadla. Jeden bombardér a jedna stíhačka. Ty bombardéry vlastně se zúčastnili náletu na Lulečský nádraží. Tam byl německý muniční vlak o 33 vagónech a oni provedli vlastně tady ten nálet a vraceli se zpátky. Za tohoto náletu bylo zestřelené 30% ruských nebo sovětských letadel, vlastně, kteří se zúčastnili této akce a kteří popadali vlastně v okolí toho Lulča a dvě letadla spadly tady u nás. Jako. Co se týká toho bombardéru, tak byl zestřelené nad Urbánkem, nebo měl být zestřelené nad Urbánkem ve Slavkově, to je kaplička tam, nebo kostelík. A chtěl přeletět až do Žarošic, tam bylo polní letiště, no bohužel se mu to nepodařilo, protože hořel mu levý motor a ztrácel vejšku. A zachytl, spodkem letounu zachytl tady o vysoký strom a ten ho strhl vlastně do údolí Jalovýho dvora. Jo, tam potom spadl do hráze vypuštěnýho rybníka vlastně. Piloti byli těžce zraněni, jeden byl teda mrtvý, ten navigátor, ten byl mrtvý, protože údajně měl uhořelý končetiny, protože byl v největším žáru toho levýho motoru. A jinak teda ti další tři, že byli těžce zraněni, vypadli z toho letadla náraze, vypadli ven, ale byli v těch troskách, dá se říct. No a naši lidi, kteří byli poblíž jako tady té havárie, měli tam bunkry, tak se zeběhli a vytahovali je ven. Jenomže na Jalovém dvoře byla maďarská posádka a doběhli tam a lidi začali rozhánět a ty piloty naházeli zpátky do toho ohně vlastně, takže ten pádem je zabili. Ono po válce vlastně zjišťovali tady ty jména těch pilotů, ale nedopátrali se k ničemu vlastně. Ale my potom jsme se do toho pustili a dělali jsme tam nějaké prohledávky ještě tam těch zbytků a tak dál. A našli jsme tam věci, podle kterých se vlastně určila posádka. Hlavním důvodem bylo navigátorovo pravítko s jeho iniciálama, byly tam iniciále PGD. A poněvadž ten den byly sestřeleny dvě letadla tohoto typu, byl to Boston DB7A20, a tyto letadla byly sestřeleny dvě, jedna na kotě Černov u Ruprechtova, tam se část posádky zachránila, takže tam se vědělo, o kého vlastně tam šlo v té posádce a tady se nevědělo. No a už na základě té informace vlastně, že jiné typ letadla tady sestřelené nebyl, plus to pravítko s monogramem, tak v archivu v Podolsku jako našli celou to posádku, o kého se jednalo a tak dál. A už se to potom zaneslo i ty jména tady na pomník, kde byli. Byla ta ruská posádka s americkou výzbrojou. Jedině, co měli svýho, tak měli vlastně svoje ruské pistole, Tokarevy. Kdo nás osvobodil, to je 28. dubna vlastně, v té 45. roku, tak byla to 203. střelecká divize, 57. střelecký sbor, vlastně velitel generál poručík Safiulin, a padli při ní dva vojáci. A 203. střelecká divize generál major G.S. Ždanovič. Mě
to jsem se dozvěděl od mýho taty. Tak mě řekl, že vlastně u bílýho vlka spadla stíhačka, že byla zestřelená. A mě to nedalo, tak jsem obcházel tady pamětníky, nějaké výpovědi. Tak nám popisovali, co tam bylo, jak to tam bylo a tak dál. No ale po válce údajně bylo odvezené všecko, protože on se zapíchl tak 40 metrů vlastně od té hájenky hned vedle cesty. A údajně prebylo odvezené všecko. No a na základě tady těch informací jsme tam udělali průzkum a zjistili jsme, že odvezené všecko nebylo. Akorát ocasní část, co vlastně trčela nad zem, tak to bylo odvezené, ty plechy, co se dalo otáhnout, tak to prostě zmizlo. Ale motor, kabina a tady ty těžší věci, to všecko bylo v zemi. Podařilo se tam vytáhnout celou kabinu, motor, výzbroj, no kromě pilota tam vlastně bylo všecko. Bylo to v Heřpicích tady na lokalitě zvaná Dvorce. V roku 1496 po bitvách Matyáše Korvína s Jiříkem z Poděbrad byly vyvražděny vlastně konůvky a aj tady ten dvorec. Jo, to bylo zlikvidované, 1513 už bylo opuštěné vlastně. Podle pověstí měl být v podzemí velký sklep, a tam mělo být víno. No tak samozřejmě, tenkrát jsme byli teenageři a ochutnat tam 400 roků starý víno nás velice lákalo, že? Tak jsme furt přemýšleli nad tím, jak se k tomu dostat, nebo kde zjistit, kde něco bylo, nebo tak, protože v 80. roku 1980 se v prostoru od výrovky směrem k silnici se vedle cesty objevily dvě propadliny. A bylo to velikostí tak, jak plechový kybl, nebo já nevím, jak bych to řekl, malinko větší. Jedna se teda zesunula o půl metra, ta byla slepá, ale ta druhá, to byl 3-metrový komín, který byl až do podzemí vlastně. A mě to nedalo, tak jsem tam vlezl. No, spustili mě tam, to už jsem měl teda co dělat, abych se tam dostal. Tehdy jsem vypadal jinak jak dneska, tenkrát jsem byl jak žížala, takže jsem se krotil všelijak, abych se dostal, jenomže co čert nechtěl, ono bylo krátký. Tak jsem musel zeskočit a scházel mě tak půl metra, abych se klanu dostal zpátky. Tak jsem se díval vlastně ve vnitřku, tak byl úzký komín a byla kruhová nebo kulovitá výduť ve vnitřku. Bylo to vlastně dlabané, krásně bylo vidět, v té mílu bylo vidět, jak oni to dlabali tehdejšíma nástrojama. Nebyla tam žádná výstuž nebo tak něco nic, protože ten jíl to držel sám o sobě. Ale co bylo nejzajímavější, tak podél cesty, jako souvisle s cestou, byly proti sobě chodby. Jo? Byly sice zavalený, ale jako ty vstupy tam byly vidět. A tak jsme to prostě zaměřili všecko a teď, jak se dostat na vrch. Kluci museli navázat lano na auto a dojet maximálně k té díře a ještě 10 cm se musel povyskočit, jo, abych se vůbec mohl zachytnout. No, jenomže co čert nechtěl, já jsem se zašpracoval v ten komíně. Jo, teď to nešlo ani tam, ani tam. Ježíš, co včil. Já pán víš co, přijde plyn, třeba to ne, buď se rozklubnu v půlci, anebo mě to vyjedete. Tak teda přidal, já jsem vyletěl jak špunt z flašky. Jo, teď se nevěděl, co já jsem byl dodřený durch, jo, protože to bylo opravdu to bylo natěsno, to se nedalo tak. A tak jsme jim vykládal, co jsem tam viděl všechno nebo tak. No jo, jenomže ono se to profláglo, dojeli archeolozi a naznali, že to není žádná úniková cesta nebo tak, ale že je to bývalá zásypnica. To znamená, to byl takový sklep, kde se vlastně uchovávalo obilí, řepa, brambory a tak dále, což podle mě byl nesmysl. Za první to bylo malý, ono to mělo v průměru nějakého 2,5-3 metry, víc to nemělo. Na takovém malém prostoru vlastně se nedalo zásobovat nic nebo uskladňovat, jo? Protože těch prostor takových jsem viděl víc a vypadaly úplně jinak, jak tady tohleto. Z historického hlediska to byla uniková chodba vlastně tady z tého sídla, z toho zásobovacího střediska, tady z těch dvorcí. Poněvadž jsme se furt nemohli dopátrat k tomu,
jak se k tomu dostat, tady těma chodbama to bylo dost nebezpečné, protože jednak to bylo dlouhý tak 400 až půl kilometru, jo, 400 metrů až půl kilometru, což bylo dlouhý na cestu pod zemou, protože to by se muselo všecko kýblovat, venta, hlína a toto, a to bylo strašně náročné. Tak jsme chtěli vlastně co nejkratším způsobem se tam dostat. No, náhoda tomu pomohla, protože v 80. letech tady byl nějaký studnař u kamaráda, který hloubil studňu a on se taky zajímal o historii, tak prostě jsme slovo dalo slovo a on byl proutkař. Tak nám víte, kolik jdeš, prostor, kde to bylo. Tak jsme ho tam zavedli a záměrně jsme mu neukázali, kde by to mělo být. On chodil s proutkem tam, tam, tam. Teď se to vytyčilo a udělali jsme pásko, jsme udělali vlastně vzorec, jak to vypadá. Jo? Byl to obdélník o délce 70 metrů, šířka 13 metrů a bylo to rozdělené na určité sekce. A z pravé strany, tady tyho podzemí, vlastně vedla chodba. Ta se zatáčela po 60 metrech, se rozšířila a byla to, řekl bych, nějaká jako přestup nějaké nebo tak něco, že když se potkali dva nebo něco, tak aby si vyhnuli nebo tak, prostě možná to bylo úzký, to bylo 60 cm jenom široký, to nebylo moc. Jak je dneska zbořené křížek tam v tém polu nad tím sklepem, jo, tehdy tam to bylo u křížka se říkalo, tak ten křížek je nad zavalenou chodbou. A on říkal, tady ten kříž je přímo na ten závalu. A tady se rozdělují chodby na tři směry. Jedna se vracela zpátky do dvorci, vyústěvala tam někde v mezi, a i to mě ukazoval, kde to bylo. Druhá vedla směrem, říká se tému Sisley Ring, to je vlastně, jak je toto, jak je výrovka, a ta louka vedle, tého, vedle těsně vedle lesa, jo? Tak tému se říká Sisley Ring. A jak je ta meza důle, tak v té mezi to mělo vyústěvat taky. A pan toto mě tak celkem jako nezajímá, mě zajímá ta třetí chodba, která vedla podél cesty, jako tam jako směrem k výrovce, a měla se přetínat cestou a pokračovat podél cesty směrem na Rašovice. Ale neřekl jsem mu, že vlastně tam byl ten proval, jo, v těch 80. letech. A tak on šel, měřil, měřil, tady je zával, tady je to volný a tak dále a furt. Já pan tak. Teď jsme se dostali na místo, kde v 80. roku se propadla zem. Já jsem byl vlezený ve vnitřku a ty chodby, které jsme tam zaznamenali, tak odpovídají vlastně té trasy, kterou tady vytyčil. Takže už věřím tomu, že to tam jako opravdu je. No a na základě tady tohoto jsme se domluvili jako partia a začali jsme kopat. Ale aby jsme nenarušovali jako pozemek polní, protože se prováděly zemědělské práce a tak dál. Takže to jsme narušovat nechtěli, tak jsme šli vlastně po mezi. Jo, jak je ta meza po levé straně vlastně té cesty, tak jsme začali kopat do meze. Udělali jsme štolu, nebo vlastně šachtu, která byla hluboká zhruba 3 metry. A šli jsme vlastně směrem do tého pola a zjistili jsme, že ve 3 metrech pod úrovní té cesty vlastně byl plochý kameň. A od toho plocháčů byla taková svážnica. Byly tam prostě kameně, po kterých se chodilo. Jo? Dá se říct dlažba, kamenná dlažba. Jo? Řekl, to bych tak vystihl nejlepší tady toto. A šlo to vlastně směrem do toho pola tam. No a my jsme dlabali, dlabali. A kamoš povedal, cítíte něco? Opam, já necítím nic. A on cítil spáleninu. To znamená, jak se svítilo loučama, tak z toho prostoru, z té podzemí, vlastně to pronikalo, ten materiál, to pronikalo do té chodby, jak jsme byli my. No a tak jsme to dělali po chvílkách, tady toto podřelo se nám udělat štolu dlouho, zhruba 7 nebo 8 metrů vlastně. A podle mě už nescházelo moc a dostali jsme se do té podzemní prostory. No jenomže potom jeden místní občan vlastně dělal stavební úpravy doma nějaký, no tak to zasypal. Takže jsme měli vlastně pochutí a už jsme v tom nepokračovali. No ale scházelo málo a byli jsme tam, jako 100% tomu věřím. No a z roku chodím, dá se říct, na jedno místo. Je to tady vlastně, jak se říká, u křížka naproti vepřína bývalýho. Tam na ty rozsáhlý pola vlastně, tam chodím už pomalý 15 roku. A dá se říct, že furt to dává. Když to jezeráci otočí, vlastně, tak pořád to dává. Byly tam
různé mince, měďáky, nějaký stříbrňáček se tam našel a i co mě jako nejvíc zaujalo, tak to bylo pečetítko. No, to ani nevěděli ve Slavkově, co to je jako muzejníci. Schválně jsem se na to ptal, jestli neví, co je to vlastně za, nebo kdo to používal, která kasta, a nevěděli ani oni. Ano, je to s historikama konzultovaný, protože kolikrát co, no, ale ze skarema si rady nevím. Jo. Většinou jsou to mincičky teda, takže tam je to jednoznačky, krejcárky, grešle. A našel jsem prstýnek z první války, je to zhruba široký centimetr asi, je to z masazného plechu. A na vrchu je malá ploška, je tam portrét panovníka a v srbštině napsaný Petar král Serbie. Jo, to znamená Petar srbský král. Potom tam mám nějaký pečetní prstýnky aj. To bylo taky zajímavé, to jsme našli tady taky v Hřpickém rajonu vlastně. A byl to pečetní prstýnek jezuitů, jo, což mě jako překvapilo tady toto, protože vím, že tady jezuiti byli, ale nikdy jsem si nemyslel, že bychom něco takového našli. Dokonce jsme našli i válečný kříž z první války, bylo to ještě z období Franz Josefa vlastně, byl to nějaké záslužné kříž nebo něco, ovšem po těch letech v zemi to jako taky odpovídá tému stav. Když jsme bourali starou storulu, tak jsem našla čepel, která byla mezi cihlama, vyplňovala vlastně rovinu mezi cihlama. A když jsem zjišťoval, co je to za čepel, tak je to francouzská briketa z napoleonských válek. Ovšem neměla koš, byla to čistě jenom čepel a prokazatelně se zúčastnila bojů, napoleonských bojů tady v bitvě u Slavkova. Pak tam mám pruské palaš 1889, to je taky rarita, protože ten pochází z výzbroje osobní gardy královny Viktorie. Je tam královská koruna na čepeli, emblém královny Viktorie, lebka s kříženýma hnátama a veškerá třepel je leptaná z obou stran, velice pěkné kus teda. V dřevníku jsme našli zabalenou šavlu a když jsem to doma potom rozdělal, tak jsem zjistil, že je to ruská šaška z roku 1908. Má to původní třapec kožené, má to rukojeť. Čepel zachoval jen stavu, neříkám, že je stoprocentní, ale jako něco tam je. Už jako děcko jsem se o to zajímal, protože babička udržovala styky tady s těma archeologama, jo, s tou doktorkou Šaurovou a jejím manželem, takže konkrétně věděla, co se tam našlo, jak to tam bylo a tak dál. A já jsem tam byl poprvní v 66. roku, když mě bylo 7 let, tak jsem tam byl poprvní a to jsem jich tam zastihl v plné činnosti. No, dřevěný podstavec, obyčejný sito, na to naházeli materiál a přesévali. Jo. A co se objevilo v sítě, bylo zajímavé, tak se dávalo bokem, dokumentovalo se to všecko a tak dále. Takže jako zajímavá činnost to byla. Samozřejmě oni měli rozpracované potom i Kepkov, to byl hrádek tady před tímto, před těma konůvkama. Do dneška jsou tam zachovaný vale, jo, to tam je jediné, co se z toho zachovalo a na vrchu byla teda studňa. Jo, na ten kopcu, na tém horizontu, ta je teda zakrytá dneska taky, ale údajně je v provozu. A že v té studně byla chodba a vyústěvala někde tady v Mořinově nebo tam někde. Protože jednu dobu tam pustili kačenu a ona vyplavala v Mořinově. Takže ví, že je to jako průchozí ta chodba tam. Je to zaplavený vodou teda jako. Byla to dědinka v 28 domech vlastně, žili tam převážně, já nevím, jestli zemědělci nebo takové, co nevím, to jako bližšího nevím, nic okolo toho, no ale faktem je, že vlastně toho roku 1496 byla vyvražděná. Údajně, prej na těch kostrách, že nebyla jediná kostra, která by neměla sečné zranění, včetně děcek, že bylo všechno jako likvidované. Prostoru trojitýho dubu, říká se tam u Trojáku, tak podle pověsti
by tam měl být zakopaný poklad. Po nějakých hlapkách, kteří tady se tehdy potulovali a obírali po cestných. Jo? No ale byla to jedna z hlavních cest do Uher a tam byli vlastně přepadávaní tady ti obchodníci. Po nějaké době se jim pořádkovým silám podařilo tadyto bandu rozprášit, ale oni údajně tady zakopali někde ten svůj lup. Lesní dělnice tam v tom prostoru zhrabovali listy nebo dělali tam lesní práce a našli tam zapichnutou šavlu v zemi. No nevěnovali tomu pozornost, protože takových věcí tehdy bylo různých, že po lesu se nacházelo. Tak prostě šavlu vzali, odnesli ji starostovi. Starosta ji vyčistil, měl ji nad postelou doma. Měl to být starosta Maláč, já předpokládám, že to bylo někdy ve 20. letech. Jenomže nevěnoval tomu pozornost, jaká je historie tady tohoto nic, nijak se na to nezabýval. A jednu dobu došel nějaké pocestné, a povinností o starosty bylo ho ubytovat. Tak ho ubytoval u sebe a v pocestné, když viděl na zdi toho šavlu, tak se zeptal, kde k ní přišel. A tak mu řekl, že to bylo v lesu vytažený v jedném prostoru a on pál, kvůli tému to sendu. Tak mu popisoval historii, že byl členem jedné té bandy, vlastně, která tady toto dělala. A nějakým způsobem se dostal z toho prostě ven, jestli byl osvobozený, nebo utekl, já nevím, jo, to už jsme se nedozvěděli. Ale že prostě ta šavla měla označovat místo, kde by ten lup měl být ukryté. Jo, a mělo to být někde v prostoru toho trojitýho dubu. My jsme tam strávili hromadu času, typovali jsme podle stromu, podle směrového azimutu, podle, já už nevím, podle čeho, jo. No nenašli jsme nic. Výchozí bod byl trojitý dub. Ve spirálách jsme chodili po celém lesu, vlastně v tom nejbližším okolí. Nenašli jsme nic. Vždycky, když jsme v hospodě, tak to tak probíráme občas. A pan Kuňa, to by nebylo marný se tam jít podívat nebo tak. Tak to jsou takový plány, co ještě máme tak v plánu. Tak uvidíme, jestli to vyjde nebo ne. No. Aby se jim dařilo, co možná nejlepší, aby se dědina rozkvítala a rozvíjela, kus daru všem.